Ahoj všichni, vítám vás u nového týdenního vlogu. Dneska máme pondělí a Kuba se mračí. A my akorát vyrážíme s Kubou pro jeho ségru a jejího manžela a vyrážíme všichni společně na výlet, takže už se těším. Naše první zastávka je na oběd. My máme s Kubou guláš a Anička s Kubou mají svíčkovou. Tak dobrou chuť. Dobrou. Kubo, kam se dneska chystáme na výlet? Na Drápské světničky. Na Drápské světničky. A s Aničkou jsme se sladili. Obě máme bundu, pruhovaný tričko, černý kraťasy a růžový boty. A vůbec jsme se nedomlouvali. První vyhlídka, to je hezký. Tohle to bude naše světnička. Jo. Jo, souhlasíš? Tamhle je kuchyň a tamhle je obývák. Dobrý, ne? Kde je ložnice? tady. Tady budeme spát pod čirákem. Tak jo. Pěkný, ne? S výhledem. Tady máme balkon. Zastavili jsme se na svačinku a já jsem objevila hořickou trubičku se zmrzlinou. Tak jsem zvědavá, jaký to bude. Tamhle, hranolky. Nic moc. Ne, není to dobrý. Zná to jak studená hořická trubička. Jo, ono to asi tak bude. Ahoj všichni, já vás taky zdravím u tohohle vlogu a já vás zdravím až teďka odpoledne, protože jsem vlastně celý den byla doma, uklízela jsem, konečně jsem si protřídila zase oblečení a prohodila zimní za letní, abych tady měla ty aktuální věci, co můžu nosit, a kabáty jsem uklidila nahoru. No a potom jsem tady ještě sázala nějaký věci na zahrádku a teďka čekám na mýho kluka, až se vrátí a půjdem spolu na kolo. On je totiž vášnivý cyklista a pořídil mi kolo, aby jsme spolu mohli jezdit na výlety. Musím ho trošičku ukočírovat v tom, aby to nebyl nějaký úplně stovky kilometrů, ale stačí nějaký drobný desítky a aby vždycky na konci bylo nějaký pivo, nějaká restaurace, cukrárna nebo něco takového, co mě bude motivovat k tomu, abych jezdila. Ale to kolo je úplně nádherný, takže já se fakt těším a fakt doufám, že mi to tak nějak půjde. Tak uvidíme, to vám ještě ukážu teďka odpoledne. Už jsem vyfasovala cyklistický dres, prej mi to má být úplně na tělo, tak to se teda nepovedlo. Ale tak, první jízda. Drápské světničky byly super, byli jsme tam nakonec asi 3 hodiny a všechno jsme si prošli a teďka jsme ještě v Mnichově Hradišti u zámku a ten teda vypadá taky úplně krásně. My s Aničkou si to tady procházíme a kluci ty to zakempili rovnou tamhle u vchodu na lavičkách. Každý na jedné straně, jeden ve stínu, druhý na sluníčku. Vy jste se pohádali? Jo? Paf. A pokračujeme večeří. Dobrou chuť, vypadá to krásně. Jsme si tady už předtím dali cibulový kroužky, takže už nemůžeme.
ale já mám křest, na ten se těším. Máme úterý a my jsme teďka dopoledne strávili doma, kdy jsme vyřizovali, dá se říct takhle vyřizovali, dvě věci, které doma nebyly úplně perfektní, já vám je ukážu. My jsme si totiž pořídili tyhle ty truhlíky na květiny, ale protože máme zábradlí, kde vlastně jenom je tahle jedna šprušle, tak když se to na to pověsilo, tak se to vlastně takhle celý jako propadlo a prověsilo. No takže Piero udělal zkušeně to, že tam namontoval takovýhle prkno, díky kterému už se to vlastně neprověšuje. Takže už máme konečně všechny čtyři truhlíky na závratlí. No a protože jsme si na to půjčili právě vrtačku, kterou jsme neměli, tak jsme konečně i pověsili zrcadlo. A za odměnu jdeme teďka na oběd do Vine Food Marketu, snad. Protože jsem tam volala a říkali, že mají teďka dost obsazeno. Tak když tak vymyslíme nějaký alternativní plán. My jsme se akorát vrátili z výletu a bylo to úplně skvělý, takže jsem vás chtěla poprosit, jestli máte tipy na nějaký další výlety po České republice, tak mi dejte vědět dolů do komentářů, protože bychom toho chtěli procestovat trochu víc. Teďka jsme tady akorát trochu poklidili a protože je ještě docela brzo, teďka je něco kolem 6:30, tak si jdu ještě zacvičit. Viděla jsem, že Andy z FitFab Strong zveřejnila květnovou výzvu, kdy se bude cvičit, myslím si, že je to 6x týdně, různý cvičení, tak jsem si říkala, že bych se do toho mohla zapojit a uvidíme, jaký to bude mít výsledky. Tak já jdu na to. A Kuba říká, že tohle to jsem já za 2 měsíce. To je dobrý. Tak uvidíme. Jsme už doma a já jsem se pustila do střihu videa na zejtřek a je to vlog z youtuberingu. No a teďka si jdeme ještě dát pauzu a dáme si večeři a k týmáme dobrutky, který jsme si koupili dneska ve Vine Foodu. Tak dobrou chuť. Dneska máme středu a já už jsem zase u Nikči doma. Ahoj, já jsem Nikče. Protože jsme dneska natáčeli video, zase nám to teda tak jako mluvilo, nemluvilo, trvalo nám to asi hodinu to celý natočit, ale máme z toho radost, protože to jsou tipy na cestování na vlastní pěst a to je téma, na který se nás hodně ptáte a který vlastně i nás hodně baví o tom mluvit. Takže jsme se docela rozkecali. Jestli jste to video ještě neviděli, tak se mrkněte. A teďka Niky budeme dělat co? Já mám hlad, takže bychom se mohli najíst. Dobrý nápad. Nejrychlejší volba. Dobrou chuť. A já zase bez koriandru. Klasika. Ještě jsme měli chvilku času před schůzkou, takže já jsem si zacvičila dneska druhý video z květnový výzvy. A Nikča se pustila do stříhání videa, který jsme akorát dneska natočili. Krásný čtvrtek a my dneska zdravíme z Düsseldorfu, kam jsme odletěli na jeden den na představení nový kolekce CAčka. A teďka právě jdeme ještě na snídaně, protože je brzo ráno. No a vlastně dneska tady ani nespíme a potom jedeme zase zpátky večer, takže to bude taková rychlovka, ale těšíme se. A je to na stole, tak dobrou chuť holky. Dobrou chuť. Dobrou chuť, dobrou chuť, dobrou chuť, dobrou chuť, dobrou chuť. Už jsme přišli tady do prostoru prezentace a vypadá to nádherně. Je to taková moderní galerie a jsem zvědavá, jdu se podívat teďka, jak vlastně vypadá kolekce. Tak na úplně první pohled mě zaujala tohle kaky bunda s kožíškem semišová, která vypadá úplně parádně. A vlastně jsme možná neřekli, že celý to dneska je kolekce na podzim a zimu 2018.
pěkný. Co konkrétně? Co konkrétně? Pre mě favoritou. Nemáš nějaký podobný lik? Růžový svetřík? Mám stejný, ale zelený. A pak se zase mi líbí ten kávo, který mají hodně moc. I letos jsme dostali cedulky, které můžeme dávat na naše oblíbené věcičky, jako třeba I love this look, my autumn must have a tak. Tak kluci, kam to dáš? Jdeme na to. Co se stalo? Koukně se nechčem. Je. Niky. Niky, amputace, jo? Jsem chtěla ukrást ten. To mám. Pardon. Co dělat I love this look a... Tak jí tady odlož. Počkej, já jdu na masku. Tak co, Míšo, co to bude? No já bych to chtěla ráda tak kamat, ale myslím, že tam došla. Já to nechci splnit. Zkus to. Tadá. No dobrý, dobrý. Dneska máme pátek a já jsem zaspala. Včera jsme sice byli jenom na otočku, ale stejně jak jsme měli ty dva lety, tak mě to docela vyčerpalo. A dneska jsem zaspala, takže teďka peláším na naší schůzku, která je ale kvůli diáři. A měli bychom poprvé vidět návrhy na design, takže jsem strašně zvědavá. Oběd dneska zase kde jinde, než u Sandokana. Dobrou chuť, Niky. My jsme vám chtěli natočit cestu do Brna, ale tak jsme se zakecali po cestě, že jsme na to zapomněli a teďka už jsme v Brně s Evičkou, s Nikčou a se mnou a s našima věcma. A jdeme se ubytovat a potom vyrazíme do areálu youtuberingu zase dneska všechno zkontrolovat, připravit, aby už to zítra bylo všechno v pohodě. Tak už to máme připravený, dneska jsme sem nanosili už večer i náš merch, tak snad nám ho nikdo neukradne. To doufáme. A bude to úplně stejný, jako to bylo v Praze, takže tady se budou dělat korálky, tady máme fotostěnu, tady potom bude merch, štendr a tentokrát jsme úplně v centru dění, protože tady máme hnedka za naší zónou stage. Ahoj! A je to všechno připravený, merch nám nikdo neukrad přes noc tady. Já tady zrovna kradu si. Nikče bere placky, taky mi vezme, díky. A už začínají chodit lidi, ahoj holky, máme tady pomocnice zase. A za chvilku tamhle na stage. Za sebou nástup na centrální stage a za chvíli budeme na tady vnitřní menší stage s Katkou a budeme mít Whisper Challenge. Čižně? Rozumíš? Cože? OK. Tak já začnu, jo? Začni. Psí žrádlo je nejlepší snídaně. Ajajaj. Písnička? Ne. Psí. Pís. Psí. Bych. Bych. Psí. Žrádlo. Psí. Myslíš? Myslíš, Káťo? Ne, nemyslím si to, Káťo. Bys? Psí. By? Ne. By? Psí. Žrádlo. Žrádlo. Že? Myslíš, Káťo, že? Žrádlo. Aj. Málo?
Žrádlo. Žrádlo? Zdravím vás teďka už z Prahy a chtěla jsem vám nejenom hrozně moc poděkovat za úplně úžasné zážitky z našich dvou youtuberingů, ale i sdělit nějaký poslední informace. Chtěla jsem připomenout všem, kteří si u nás u stánku vyrobili korálky, že k tomu dostali nejenom podepsanou kartičku, ale i informace o soutěži, takže se zapojte. No a ti, kteří jste na youtuberingu nebyli, anebo jste třeba neměli na místě nějaký peníze nebo tak něco, tak ty naše nové produkty, které jsme představili na youtuberingu, tak už jsou na našem e-shopu, takže dole najdete odkaz a je to jednoduchý, je to shop.elkapovstyle.com a můžete se mrknout na ten vak s motivama léta, na samolepky do diáře a na nový placky. Tak jo, no a já jdu ukončit tenhle ten vlog a ještě jednou teda děkuju za úplně úžasný zážitek, byli jste skvělí a my máme strašnou radost, že máme takhle milý sledovatele. Tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!